se podechával. Tam to bylo byl zavřený pes, právě obršiny stále. Možná to byl mrcvič, udělal zpíkat, prostě byla prasa. To nechápal, v automobilu byl zavřený bez, právě ho vrašili strávě a impuls. Možná, že to byl bez kresky, to byl obraz, prostě byla prasa. Děkujem. Bavíte se? Bavíte se? Jste si jistý, jo? Taky, díky.